Tak čus lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme zase netradiční video na styl Mixaka z Duo FC, který takhle točil několik videí. A bude to o tom, že budeme hádat kvíz. Když ho uhádneme, budeme si do týmu brát hráče, kterýho jsme buď uhádli, nebo z toho týmu, nebo z té národnosti, kterou jsme uhádli. Dneska tady budeme hádat týmy, takže jenom z toho týmu, takže vždycky uhádneme, dám teďka příklad, uhádneme Real Madrid a vezmeme si hráče ideálně s nejvyšším ratingem, třeba Kyliana Mbappého. Jo, a dneska tady nebudu sám, dneska je tady se mnou i Matpol. Čus, to jsem teda Matpol, možná mě znáte už z kanálu Gaming Group, ale to asi ne. No to jsem tady zpátky, točení tady s tebou. Jo, tak můžeme jít na to. Tak a kdo bude začínat, tak já bych rád nechal právě Matpola, protože je to host, určitě tady tohle není poslední video a chtěl bych kvůli tomu ho nějak přivítat zpátky na YouTube tím, že to bude moc zahájit. Takže můžeš na to. Je tak díky. 3, 2, 1, teď. Tak, teďka nám nějaký to obrazovku modrou, blablabla. Tak, první. Počkej, teďka se dá pauzu. První, takže nahoru tu máme Švédsko. To počkej, Belgie, Španělsko. No to bude podle mě Izák, upřímně. Jasný. Kámo, myslím, že to je Gyökeres. Ale nevím. Proč by to nebyl Izák? Kámo, ty mě tady mateš strašně, počkej, ty mě mateš hrozně. To golmana, to by mohlo být Unai-Simon. Říkám, přestoupil vlastně Gyökeres, že jsem tady dal. Tak to je kuk, chlapa, to je cooked. Play down. Tak kdo je třeba na tom pravém křídle Anglie? No. Hele. Já fakt nevím, kámo. Hej, znova, počkej, já jsem play down. Já fakt totálně nevím. Hele, tohle je fakt jednoduchý, já si myslím, že tohle jako bys dal. OK, tak dejme tomu, že... Já nevím. Tak kolik je třeba golmanů z toho Španělska? Záloha by mohla být Bellingham. Jo. A kdo z Real Madrid je prosím tě na hrotu Švéd? No právě, nikdo. No. Hele, poradím ti, ten brankář není Unai-Simon. Není? Není. Tak já neznám nikoho. Počkej, znám. Jak se jmenoval? To ještě nešlo. Dáme to znova? Ne. Jo, to určitě stejné. Já mám prý okna, strašný okna. Já se přetlám hlavou, kámo, s tím Ekvádorem, kámo. A strašný, kámo, s tím Ekvádorem bych si nelámal hlavu. To je takový hráč, který ho tam může nahradit i ještě jeden Ital. Ital. Jo. OK, Ital. Ale není známý, není to jako to. Není známý. Aha. Není tolik. Podle těch obránců se můžeš řídit. Jsou hodně dobrý ty obránci. Podle obránců. Jo. No, tak. Van Dijka by asi nedali napravo, kámo. A než tam není, to je blbost. Tak proč by tam nebyl, že jo? Gyökeres na hrotu, Van Dijk napravo. Jo, a na levém křídle Belgie místo... No. Jo, počkej, já jsem kokot. To je Raja. Jo, správně. A to je Rice, Trossard, Gyökeres, Arsenal. Jo. Ježišmarja.
Je to Já jsem strašně Arsenálek. odpad. Já to hrozná, komu to nemohlo dojít, v těch Angličanů. Je. A jo, je to Arsenálek. Na pravý obraně byl Timber a právě na té levý obraně byl Hincapie, což je Ekvádorec a může ho tam nahradit i Ital Calafiori. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. No, tak to máš easy, kámo, třeba Němců jak nasrát to. Piči, já to ještě nevidím. Jo. Kámo, Tak Švýcar v bráně, to bych řekl, že by mohl být Kobel. Na hrotu je taky, to si no to bude Dortmund, no. Tam bude jeden z těch obránců Schlotterbeck. Jo, Dortmund. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. Tak, teďka, já to ještě nevidím. teďka, Já tam to pozdě. teďka stopuju video a Já jdeme to postavit. jo. Takhle na to Michaelu Marinovi není jako co řešit, jako 99 tam jako není, co by se jako vylepšil v podstatě. Není na tom, to je jako hodně solidní. Jo. A já jsem, Tam měl, jako- já jsem měl teda Dortmund. Ano. To tam budou horší hráči. Možná ten Schlotterbeck by nemusel mít vůbec špatnou kartu, ale obávám se, že to nebude dobrý. Jak to je starý, proč je tam Bellingham v tom? To je dobrá. Bro, co? To je brácha Bellingham. Dortmundu. Se musím Jo? vyhledat. Když se tady koukneš, tak tady je Bellingham v záloze. Toho Dortmundu. Aha. Ale vypadá jinak. Jo, to je ten bratr jeho. Yes, a měl jsem pravdu. Jo, bratr Bellinghama 97 na CMko. To jsem nevěděl, že mu dal takový přepal. Já bych řekl, že Schlotterbeck bude mít největší. OK, tak bratr Bellinghama, já si ho tady nabídnu na to CMko krásný. A ve finále teda Matěj vede, protože 99 Marino se ani nedal jako v podstatě překonat, jenom dorovnat, takže... Jo, kámo. Jo, snad- to je jako asi nejlepší. jo. Snad se ti teďka smaže teda, no. No, prosím tě. Hele, tak pouštím, jo. No. A jestli to už vidíš, ty, to je těžký. Já to vidím. Kámo, počkej. Jako, Řecko. to upřímně by... Na první by to mohlo být Di Maria na pravém křídle. To je možný, ale ten nevím, kde hraje, jestli neukončil už kariéru. No, ne, to ještě ne. Mohl by tam být taky Alvarez. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. Why don't wanna cry, no cry, no cry. I don't wanna say. No právě, a já nevím, kde hrajou teďka. Alvarez nevíš, kde hraje. Say goodbye, goodbye, goodbye. No, zamyslet. Nechci se neříct, jo. Já na to přijdu. OK. Hele, já upřímně fakt nevím, jako tady, jestli tohle uhádneš, tak jako tě pasuju králem kvízů, ty vole, nebo jako nevím. Počkej. Tady si myslím, že mám dobrou šanci tě jakože dorovnat, co se týče toho ratingu, protože teďka budeš moc třeba 95 jenom. Ano. Okay. Ne, fakt ne, kámo. A Slovinec v bráně, tak tam bych řekl, že bude Oblak, no, na stoperu bude Hansko a na hrotu Alvarez, no, to je jednoduchý. No. Tam Francouz bude Griezmann, no a ta, jo. No, tak to máš Tak, dobrý. Atletico, to je krása, Atletico. Atletico je dobrý. jo. Takže k mému Bellinghamovi se připojí teda... Možná ten Alvarez na hrotu by nemusel být vůbec špatný. Kámo, za mě. Já bych byl jako jiný, ale OK. Jo. No. Alex Baena je z Atletika, jo.
Tak toho bych si ani nevšiml pomalu. No tak jo. Kolik má Ality? 99. Amo, já mám 95. A já jsem tě teďka dost možná dornal. Já se ho dám na levý křídlo, protože tam kromě Viniců se taky nebude tolik těch hráčů. A strikera se ještě můžu pošetřit. Tak, jdeme dál. A tohle, to není vůbec jednoduchý teda pro tebe. Ale jako, já to vím. Počkej, takže jdeme od hrota. Jo, Protože je tady dost Italů, kámo. to je pravda. Takže, Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. typu, že to bude nějaký italský klub. To určitě, Nevím no, jaký. to máš pravdu. A na levém křídle je Ture. Napadá mě, že tam mohou být Yildiz. Yes, to by mohl, ale kdo je z Kanady jakože to na hrotu? No to já nevím právě. A napadá mě ještě na scénku Locatelli. Ital. Jo. Hele, A kdo je v bráně? ale... No, tak já nevím. kámo. Není v bráně Donnarumma? A počkej, ne, kámo, ne. To není Manchester, ty máko ne. Say goodbye, goodbye. A jo, takže typu, že to je Juventus. OK, takže pustíme si, no, Aha. bude to Juventus, no, Kanaďan to je David, Je. podle mě. A Jo, vím, že to David. Jo. Okay, yes. yes, sir, je to Juventus. Juventus. Já si vím toho Bremera, kámo. Jo, Já tady nebudu blbnout. OK, tak Bremer. Chceš ho na centerbacka, nebo chceš na levý křídlo, pravý křídlo? Tak obránce pravý. Jo, Já bych měl vlastně na obránce pravýho. OK. Ať tam máme ještě místo té obrany. Jo, vedle Tomáše A pokud jsou- Arauja, za mě sympatiák. Jo, tak já si pouštím už a Brazilec na hrotu. To by mohl být João Pedro. Nebo Richarlison. Kámo, ty to máš jednoduchý, kámo. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. No a ekvádorský defenzivní záložník, tak to bude to Caicedo, bych řekl. No, z Portugalska Pedro Neto, já bych řekl, že tohle to bude Chelsea. Tam Argentinec bude Garnacho, bych řekl, no, to je Chelsea. Jo. A já můžu vzít třeba nějakýho hezkýho Petra Čecha. Jako brutálně to vidím, že jsem na tu zračku. 97 James. To je nejvyšší rating. Fakt. Jo. Ty čekal bych, že budou mít něco lepšího. To je škoda asi, ale tak... Já bych si tam dal Petra Čecha do brány, upřímně. Jo, vypotřebuji si ikonu, nevím kolik má, ale zkrátka Čech, 97 měl. Počkej, já jsem si ho nevzal, to není dobré. Jo, takhle Čech, 97, je to druhý nejlepší golman ve hře. Fakt? Jo, nejlepší je Unai Simon 99, jinak 97 Čech je druhý nejlepší golman. Takže pokud nebude, takže pokud jako netrefíš klub, kterýho je ten Simon, což si nejsem ani nevím, z jakého klubu je, jestli je z Real Sociedad nebo odkud, tak já mám nejlepšího golmana z hry, takže já bych řekl, že tady jsem dělal jenom dobře, že jsem si vzal tu ikonku. Jo, tak teďka už tam jsem. Ty jo, a Čech v bráně. Čech v bráně. Kámo, to by mohl být Kovář. Čech v bráně, Kovář, no. A kde hraje Kovář? Co? PSV. Správně. PSV. No, ale znáš jiný Ale hráče? ještě- Není to třeba Kinsky nebo Horníček z Bragy? Kámo, tady to není Tottenham, kámo. Tady to není Tottenham. Tady není jediný Angličan, kámo. Tady to není Tottenham. A tak proč by nebyl, že jo, tamhle vidíš Nizozemec na záložníkovi, to bude Xavi Simons. Kámo, tady to prostě není. Určitě. Já někoho neznám, já se teď spolehnu do toho golmana českého, prostě Kovář, kámo, ale
Kámo, co když to je Kínský, ale to prostě není Tottenham. A navíc Kínský by nebyl v základu. A Keynesky hraje základ. Nebo nehraje, kámo, když hraje ten jejich doma na jiný. Ne, Vicario právě odešel. Teďka Keynesky je základ, on už hrál včera nebo kdy první zápas. Ne, prostě kámo, to je PSV, kámo, typu PSV. A není to Braga teda, jo. Nemáš něco. Kámo, Braga, to ani nevím, co to je, kámo. Prostě typu PSV a nevím. Co to bude PSV? Ukaž? A A... je to PSV, Kovář v bráně. Je. Nejlepší 96 Perišič. Nebo Varman. Verman, no. Jo, chci Nazária. Tak uděláme kompromis. Jestli nehrál, tak si musíš vzít z PSV zlatou kartu. OK. Jo? Tak Jo. počkej. Tak hledám. Bereme Wikipedii. Máš pravdu, hrál za PSV. Přestoupil No, já jsem to z věděl. Cruzeria v roce 1994 a hrál tam 2 roky. Potom šel do Barcelony. Zatím mu tím nebyla tak špatně. 97, 99, 97, 95. To není tak špatně. To tak, Ronaldo 97. Ne ten Cristiano, ten lepší Ronaldo samozřejmě tam jde. Jo. A už to mám 2 Brazilce, hele. Jo. No. Pozor, už to vidím. Francie v bráně, tam by mohl být Loris nebo Maignan. Maignan je z AC Milánu a jestli se nepletu, Rafael Leo je tam tu taky a nějaký Portugalci na hrotu. Ale jestli by Leo hrál hrota, jakože. Tyjo, Modrič by mohl být na tom záložníku. Hej, za mě ne, kámo. Za mě Leo hraje prostě lidi křídlo. Jo, no já si, jako hraje, no, já nevím, kdo by ho dával na hrota, ale... On hrota neumí. On hrota neumí, hele. Já si taky myslím, ale zase Chorvat na záložníkovi, kde by mohl být Modrič z AC Milánu. Jo, ale ten Leo ti tam nesedí. Navíc, kdo byl na hrotu z Ameriky? To nevím. Jestli Pulisic, Nebo ale... z Ekvádor na levém křídle? Hele, já netuším, já řeknu AC Milán, jestli je to správně, nevím, jakože. Jo. Podle mě by byl jaký pražským Rafaelem, jakože... A to má jasný, kámo, to máš takový týmy, kámo. Já mám PSV a Benfiku, kámo. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. Tak, AC Milán. Počkej, to nevyhledává. Kámo, to nechce vyhledat ten klub. Halo. Jo, dobrý, Milano FC, kámo, kdo by to tak pojmenoval dobrovolně. Modrič má 99, tak to je krásné překvapení. Takže kde to nabral? Takhle, můj druhý plán byl, že bych si vzal Ronaldinha 99, protože ten tam, že ho hrál. Kdyby někdo měl špatnou kartu, ale Modrič 99. Nebudu plnit, to je zbytečný, beru Modriče na CMko, nádhera. A můžeme se vrhnout dál teda na tvýho dalšího hráče. Jo, tady jsem. Tak to je jednoduchý, to je moc. Jo, tak já ti to tady vyjmenuju, jo. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps going by. Lewandowski, je, Petry, Olmo, Kunde, ježiš, to je krásná, Garcia, Kubarský. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart
to je to 99, Je to kámo, tak. to nekončí. Tady nemůžeš dát Maradonu, No. Ronaldinha, Ferrana Torrese, Lamine Yamala, Claudiu Pinu, Musím Ibrahimoviče. koupit Lamina, přemýšlím, jestli Lamine Yamal nebo Kubarsího, kámo. Jo, ty by si chtěl i jako takhle to, jo. 99 do obrany, kámo. Takže jako v obranu bych si dal toho Kubarsího. OK, tak berem Kubarsího. Si, kámo, můj miláček. 99, kámo. Tam bude kombinovat s Krásný. Tomášem a Rauchem. To asi pravda. Trochu. A navíc má plnou souhru. Jo. Kámo, a doplnil souhru i Merinovi, to je Španěl. Jo. Takže Hele, zatím Krása, máš kámo, squad krása. rating 68 a total chemistry 14/33. a ty? Já zatím, s tím, že mi teďka chybí jeden hráč, tak mám rating 68 a total Že? chemistry 13. Krása. Takže rating máme zatím stejný, s tím, že vedeš o jednoho hráče. A teda souhra u každého z nás jako docela to kolísa. Tak já už to vidím. Ne, to se neříká ten horťák. Tak ty nemáš dobrou. Tak ty nemáš dobrou, kámo, tak ty neříkej tým. Tak ty mám štěstí. Já bych řekl, že nemáš na dobrý. hrotu bude Viktor Osimhen z Galatasaray. I ty dva Turkišové tam docela to. Takhle já opřímně jako další jako neznám, kromě Osimhena, takže jako já budu takhle to. Řekl bych, že je to Galatasaray. OK, tak to zkus. Jo, dívám Já se. nevím. Podle mě to je Galatasaray. A jo, máš pravdu, to je to Galatasaray. Yes, sir. Útočník. Galatasaray, 93 Osimhen, no. 97 Sané, no to je to, co jsme chtěli vidět. To jsem nechtěl vidět celého. To bych nečekal, že má tak odstřelný rating a hlavně taky nevím za co, jakože Německo nikam nedošlo daleko. No, Tak proč dostal takovejhle přepal? to nevím. Nevím, hele, beru Saného, já se na to ptát nebudu. To takhle vzít Stingo 92, jako taková úcta, víš co. Nebo třeba Osimena 88. Víš co? Ne, my jedeme pouze na hráče Nebo z třeba Evropy, Leor, kromě Bremera. nebo třeba Leor, a ne, 84. Já jsem tady nějak uvařil On naši... dělal nesedí do týmu. Ne, on já si nesedí jsem do nějak týmu. uvařil ty drafty, že oni jsou nějaký teďka toho poskýžené. Kam já to mám nějaký to? Kdo měl Bremera, ty ne? Já mám Bemera. A Nazária a Marina, Barsího a Arauka. Tajkovýho, bohužel. Kam, jak mi to nevychází? Koho jsem všechno bral? Já vůbec nevím. Taky ne, já jsem nějakámu uvařený úplně. Mně se to taky nějak skřížil dohromady ty drafty. Fakt? Jo. No, tak já mám Bremera, Kubarskýho, Tajkovýho Arauka. Marina a Arauka mám Ronaldo. já. Jo, Marina a Ronaldo. Jo. Já. Kubarskýho mám taky já a i Bremera. No a to je 5 hráčů a já u sebe mám 3. Teďka. Jo. Moje 3. Jo. Kam je tady chybí ten z Dortmundu? Koho jsem bral z Dortmundu? Bellinghama, 97. Správně, a proč tady není? Kámo, mě se to nějak úplně uvařilo. Nevadí, no. Say goodbye, goodbye, goodbye. Kámo, já nevím, co se stalo, že se mi to najednou nějak to vymazalo. To nevíš.
zpátky jde Bayern. Já doufám, že mi to teda už zůstane, jakože. Já to tady teda mám. Já taky. A je tady nějak hodně Němců, kámo. Hodně, jako hodně Němců. No. Ty jo. Hele, Francouz na tom. Za mě jdeme do oblíbeného týmu Fandy. Kámo, já si osobně myslím, že ten Rakušán je Alba. Jo. Z té Kanady tam bude nevím. A Francouz bude Saliba. Kanada je Davies. Děkujeme. Aha. Na hrtu bude Diaz, Gordon. Kane, Diaz, Kane, Police, 98 Kane, 98 Diaz, 98 Kimmich, 90 Kane. Kámo, OK, ale víš co, já si vemu A co Bull? Ta je sympatická, ne? Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps running by. 98 Diaz. OK. Děkujeme. Chceš ho na pravý křídlo nebo na levý? Zatím ho dej na levý a pak uvidíme. OK, takže jeho klasická pozice, dá se říct. Tak, hele. A tady máš tam mega dobrý tým. Se dívat. Ty kokos. Yes, tak toto bude podle mě Liverpool určitě. No, Mohamed Salah, Szoboszlai. Dobrý. No. A to budou dobrý hráči, kámo. Ale tak zase nejsou tam Španělé a všichni Španělé mají 99, takže zase to je jako taková výhoda pro Barcelonu, která těch Španělů tam má požehnaně. No právě. Ale myslím si, že takovej McAllister za to, že se dostal do finále, by nemusel mít vůbec špatný to. Tým. Takže, tak. Já to jsem hádal, já, že... A to je poster. 99 Van Dijk, 99 Wirtz. Kámo. Jo. No jo, Wirtz. Teďka jsem ho viděl, tak jenom se ho vyhledám ještě i v tom i Liverpoolu. Liverpool. Je to tak, no. Van Dijk, Wirtz. Já bych řekl, že na Wirtzovou pozici bude určitě jako mnohem víc hráčů, takže budou Van Dijka. S Petrem Čechem si to tam bude týkat, kamarádi, no, plná souhra. Zajímavý je, že zrovna kromě toho Španěla Alexe Beany, jo, který právě je jeden ze Španělů, který mají největší ten rating, tak on má jenom 2 souhry ze 3 a celý zbytek toho mýho týmu má plný. Jo, i když... já mám plnou souhru, kromě Alexe Beany, který má 2 ze 3 a to je právě divný, protože těch Španělů je jako nejvíc. Jo, hele, tak já půjdu dál rovnou. A... Počkej, jestli video nějak startovalo nějak. Jo, tak já už ten tvůj tým vidím a je to teda těžký, abych to nevěděl. Taky teda moc neuklidním, ale je to jako těžký. A jo, no, to taky vidím. Už to vidíš, jo? Já upřímně nevím, kdy bych začal, jakože. No, to mi povídej, ty vole. Jestli u brankáře, kde Donnarumma to nebude. Je tady hodně Italů. Je tady hodně Italů, kámo. To je italský klub. To je pravda, ale zase jaký Polák, kde hraje, jakože. Jediný známý je prostě Lewandowski a Skřišný, jinak jako nikde Polákové moc nehrajou. Kámo, já tady vůbec neznám začít, kámo, protože tady to nejde, kámo, to je impossible. Možná ten Belgičan, kdo tam hraje, ale tam na mistrovství světa hrál Doku, podle mě. Kámo, já nechci nikoho mazat. A kámo, jako, napadá mě třeba, no tady, já nevím, jiný tým špatný z Itálie, mě padá Atalanta, ale kámo, já nevím.
Atalanta. Nebude Atalanta. Za jediný kluk, který mě napadá z Itálie, je špatný. Já jinak italskou ligu neznám. Já jenom vím, že Atalanta hrála. Špatný celkem. A tak jestli třeba, já nevím, jaký Inter, AC. Jo, Inter, to je Inter. Tak Di Marco tam. Inter má Poláka a Bosnu A já netuším, upřímně. a Švéda. No, já nechci, kámo, já úplně vidím, kámo, že to typu. Že to je Atalanta. Tak to Atalanta bude a pak nebudeš podezřívat, kámo. Ale já fakt nevím. Tak typu, já nevím, Neapol, nevím, co tam hraje. Neapol to není, to tam nemá to jak Italů zase. No, já jdu tu Atalantu, vole, ale nevím, to bude špatně určitě. OK. Avada Kedavra. Atalanta, no. Tak to nevím, kde jsi vyhrál, bro. Ale... Kámo, já jsem se typu nějaký klub z Itálie, kámo. To možná není ve Fitě, kámo. No to musí být, když hraje to. Tady nejde prostě Atalanta. Ani hráč, nic. Je tady Panama, není tady Atalanta. Ale tak já netuším, tak můžeme to udělat kompromis, že si vybereš náhodný tým, prostě to, ze série A. Tak jo, tak asi vyberám AC Milan 99 Modrič. Takhle bych to právě neudělal, já bych to udělal podle kola štěstí, jestli nebudeš proti. OK, tak 3, 2, 1. On se točí. A AC Milan. GG. Milan? Jo. 99 Modrič. Modrič. Vítej v týmu. Tady nám někdo kopíruje. Nevadí, no. Kamo, díky, že není Atalanta tady v týře. Děkuji ti moc krát, bože. Kamo, co to je? Jestli argentinský golman jako Aston Villa? Kamo, to není Aston Villa, kámo, ani náhodou. Tak jsou tam 4 Já bych řekl, že je to Aston Villa, ale nevím, jakože. Já to Aston Villa jako vůbec neznám. Jako, no, Brazilec Lukáš Bageta. Tak, no, to bych řekl, že bude Aston Villa. Je to Aston Villa, let's go. Kamo, kde jsi to vyhrabal? A kolik je argentinských brankářů, jakože já upřímně neznám jako jinýho. No. Lukáš Bageta, nebo kdo bude být? Aston Villa. A oni mají karty z Evropské ligy. A mám docela dost na výběr. Všichni mají 96. Kdo se mi hodí do týmu? Možná levej back, ale tam může padnout potom PSG a budu mít to Mendéše. Hele, stoperem nic nepokazím, ty tam máš stejně 95, tak já budu mít aspoň o jeden rating víc. Beru nějakýho Minkse. Tak já to teda dobu, jo. OK, tak jdem dál a... Ještě to nevidím. Ne. Jo. Ty Kvaratskhelia. A tak ten Bráně je ten. Jak se jmenuje? Nevím, to je jedno, Mendes. Z Maroka. Hakimi, Marquinhos, Vitinha. PSG prostě, Dembele. Bráně je Safonov. Jo, Safonov. Takže. Ach jo. No ten Mendes bude mít Dembele 99? Já jsem taky, no. Dembele 99? Má 98. To je hajzl. To ani náhodou. To asi nevezmu. Tak jestli chceš, tak já ti řeknu. Jediný, kdo tady má 99, je Fabián Ruiz ze Španělska. Tak řešíme.
Fabian Ruiz. Hele, nazdar. Fabiano. A tím pádem ty máš už teda zálohu plnou. Hele, já jdu teďka se podívat na sebe. Další můj Aha. hráč. Já už to vidím. Co to je, jestli se Mhm, můžu to teda- zeptat? Jsem hledal zvědavý. 3 Poláci. Já nevím, kámo, já řeknu Varšava, jako je. Nevím, kámo. Říkáš Varšava? Jo. Oh. A je to Porto. Porto. Nevadí, no tak si ho mažu hráče, to se stává. Hele, Mink se u mě moc neohřál, tak jde pryč, bohužel. OK. Legenda mého klubu Tak Minx. jdu já. Jo, a máš teda o hráče víc. No vlastně, jakože o 2, Tam, protože vlastně to si... je zlatý. Co to je? Kamo, to vypadá dobře, ale to není dobrý. To je anglický národňák, ne? Kamo... Anglický národák s pár imigrantama. Jo. Kolik Švédů hraje na pravém křídle? Já nevím. To je Izák, ne? Nevím, kámo, já říkám Ipswich, kámo, a ne, díky to Newcastle. A jo. No, tak, Kámo, takovej Araujo, a proč dali Voltemát? Papa. Kam to je blbost, proč dali Voltemádeho to na zálohu, když hraje útok? Tak tady si to myslím, by stejně nic nezměnilo, kámo. takhle já to by upřímně, stejně nic kdybych to hádal nezměnilo. já a byl by ta Voltemáde na hrotu, tak ho uhádnu, jako upřímně. Jo, protože to je vždycky jediný Němec, který tam dokáže zahrát. Takže koho, jo? Tomáš Araujo? No, jo, to ten jde Kámo. pryč, no. Ale to je legenda klubu. Fakt musí, jo? Já jsem mám... Jo, jde pryč. Nepůjde pryč Ronaldo třeba. Ne? Ach jo, chudák Tomáš Araujo, no tak jde pryč, no. Tak, A my už ty týmy máme celkem jako za sebou. jo, ty nejlepší určitě, no ještě Real Madrid nebyl podle mě. Nebyl. No, tak uvidíme, jestli bude teďka. No, tak já to fakt nedostal. Co to je? Ale pozor. Kámoš, další švýcarský golman. Kámo, fakt nevím, jako ten argentinský hroťák by mohl být Lautaro Martinez, že jo? Z Interu Milan. A to ne, tam. Dával by smysl ty Italové, jako, ale teď tam nechytá Já Švýcar. jsem měl už Milan. Já jsem měl už Milan. Ale Inter. Ty jsi měl AC. Ať jo? Ty jsi Ne, měl... i Inter to měl. Jo. A koho jsi vzal z Interu? No. Já už nevím, počkej, já se kouknu. Jo. A jo, z toho byl ten Araujo vlastně. Jo, a nebyl ten Araujo z Benfiky. Ne. Hele, já zkusím Inter, ale fakt jako nevím, jako další Polák, 2 Švýcarové, jako fakt netuším. Nevíš, kámo, v bráně Sommer, Lautaro, Jo. Thuram, kámo, jak nevíš? Di Marco, kámo, No Di Marco, to je jediný, na který jsem si Barella. vzpomněl další. Tak nevadí. Barella, Bastony, kámo. Kámo, já jsem nevěděl, že Akanji je Švýcar. Od kdy je Akanji Švýcar? Změnil národnost. Kámo, ty tady prostě, kámo, ty jsi Inter, no já nevím, kámo, nějaký další Švýcar. Kámo, já nevím. Já jsem tady umíral. Nejlepší je Di Marco 97 a... Kámo, já už vidím ten svůj tým, kámo, další španělský národák. Aha. No a odkud? Tak kde Barcelona už byla? Tohle nebude Real. Nevím, kámo, tak na hrot, kámo. Kámo, to bude dobrý, kámo, jestli to uhádnu, tak Španělové máš jít 99. Kámo, pozor. A já vím, kdo to podle mě je. Já si myslím, že kámo, na hrotu by mohl být
Ten Ojan Zabal, kámo, Jo, ale Ojar kde hraje? Zabal. Já vím, odkud je A podle kde mě. hraje? Tak ti neřeknu. A kde hraje? Kde hraje? Má kámo 99. Určitě má 99. No má 99, no. A kde hraje? No, hej. Jak to stval on do Realu Sociedad? Ale já ti neřeknu. Kámo, ne. Podle mě to je Real Sociedad. Nebo Espanyol. Jedno z toho. Buď Real Sociedad nebo Espanyol. Tak říkej už. Tak Sociedad. Sociedad, jo? Je to Sociedad podle mě. A byl to Real Sociedad, no. Já. Možná. Co to je? Kámo, Já už se dívám na další. Kámo, Slovinec na hrotu. Tam by mohl být Vlahovič, ale jestli je to Slovinec. A Juventus byl nebo ne? No Juventus byl? Byl. Tak odkud? Ale tady asi máš, kámo. Co to je? A tady asi budeš mazat. No tady podle mě spíš určitě budu mazat. Tyjo, A je. Brazilec. Tyjo, kdo hraje Brazílii? Nějaký třeba základ. A fakt nevím, tady fakt nevím. Tady jsem fakt ztracený. Počkej, levej obránce z Anglie. Hej, já možná vím. No. Já možná vím. Povídej. Ne. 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 Levej obránce z Anglie, kdo tam mohl hrát na to mistrovství? Kámo, jako, není to dobrý tým. Není to zase tak dobrý tým. Tak mi řekni ligu. Nebudu řekl ligu, to uháneš. Prosím. Protože hraje top 5. Tý lize, ve který je. Ale Německ, podle mě to bude Premier League, protože tam Anglie hodně. Ale kdo je, jestli to... Co to je za vlajku, to ten pravý záložník, nebo ten útočník? Senegal. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps running by. Jo. Je škoda, já si... Ne. Ekvádor, Senegal, já nevím. Ekvádor to není, tam... Asi to je Senegal, no. Že to je za vlajku? Já Nemá. nevím. Že to je jaká africká země. To jo, no. Je Počkej, trochu špatný. já jsem si chtěl zamyslet na díl trošku. Tady to bude trošku toho další. Say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps running by. Tak zkrátka, No. je to vždycky taková gamba, no. Hele, tak byl jsem rád, že jsi zúčastnil tohohle videa, doufám, že jsi ho užil. Jo, bomba, super. Jo, a Doufám, že ještě vezmeš někdy. no určitě. A hlavně teda No. zítra budeme točit další video s ním. To vyjde dřív, takže určitě ho znova uvidíte. Bylo mi takzvaně potěšením s tebou točit a ahoj. No, mě taky. Čus. 6, 7. If you like the song, I'm sorry, you have mental problems.